Milé děti, milí rodiče, dnes si dáme diktát. Připravte si psací potřeby, posaďte se, narovnejte se. Otevřete si sešity, nahoře dnešní datum, nadpis diktát, dvojtečka. No, ale já takhle nic nevidím. Tak. Nadpis diktát, dvojtečka. Nadpis. Kapitán Demo, to je autor, a to nepište. Napište jenom to Kapitán Demo. Naši nejsou doma. Naši nejsou doma? Vynechte kus. A pokračujeme. Pod dřezem za savem, flaška s tajným obsahem. Pod dřezem za savem, flaška s tajným obsahem. Tečka. A když si k ní čuchneme, tak rychle usneme. A když si k ní čuchneme, tak rychle usneme. Tam dole v lednici děda má slivovici. Tam dole v lednici děda má slivovici. A když ji vypijem, tak se poblijem. A když vypijem, tak se poblijem. Tečka. U táty v šuplíku 12 malých cukříků. U táty v šuplíku 12 malých cukříků. A když mu je vylížem, tak půjde za mřížem. No co koukáš, proč nepíšeš? Já na vás nebudu čekat. Co pochytáte, to pochytáte. Takže, kde jsme skončili? Teď nevím. Už to mám. A když mu je vylížem, tak půjde za mříže. V nočním stolku u tety jsou podivné předměty. V nočním stolku u tety jsou podivné předměty. A když je zapneme, tak se lekneme. Máte? A když je zapneme, tak se lekneme. Tečka. Naši nejsou doma. U babky na poličce jsou zuby ve skleničce. No haha. Piš. U babky na poličce jsou zuby ve skleničce. A když si je zkusíme, tak divně mluvíme. A když si je zkusíme, tak divně mluvíme. Pokračujem dál. U mámy v kabelce 3 čísla na milence. U mámy v kabelce 3 čísla na milence. A když je vytočíme, rodinu zničíme. A když je vytočíme, rodinu zničíme. U bráchy na Meku, piš anglicky, lezou holky pod deku. U bráchy na Meku lezou holky pod deku. A čím díl se koukáme, tím víc se vzděláme. A čím díl se koukáme, tím víc se vzděláme. U strejdy v klozetu pár kožených korzetů. Zeptejte se rodičů, co to je klozet a korzet, jo? To nebudeme probírat. U strejdy v klozetu pár kožených korzetů. Na co jsou ty bičíky, když nemá koníky? Na co jsou ty bičíky, když nemá koníky? To se máme, pro sebe se uděláme. To se máme,
to se máme, pro sebe se uděláme. Naši nejsou doma, vykřičník. Naši nejsou doma. Konec vysílání.